Ještě jednou žádám na všechny z Hradce Kotla, aby okamžitě opustili a vrátili se na svá místa. Co je? Stali ty tu? Já nevím, vole, nechápu to. Jestli máme okud Baník Ostrava, tak v této chvíli jste ukázali, že ne. Že nejste fanoušky Baníku Ostrava. Viděli jste to, co pošli. Jak malé děti. Hej, to k tomu patří, vole.